Nedávno jste se seznámili s mojí výjimečnou úchylkou na plnicí pera. Ukazoval jsem vám, že mám tohleto pero, který je celuloidový, je docela starý, je starší než já. Ukazoval jsem vám, že mám tohle pelikána. Super. Spolu jsme si unboxli tady tohle Parkra, který se mně fakt jako obrovský líbí, který mě přijde hrozně zajímavý. Je fakt pěkný. Přisvítíme si na to trošičku zase. Tak, je to krásný, sympatický pero. Miluju matnou černou v kombinaci s oranžovou. Tady mám nachystaný ještě jedno pero od Parkerů, ale tady mám pero, který jsem dostal před začátkem střední školy. Má se mnou odepsaný hrozně moc a neskutečně se mě líbí a neskutečně mě baví. A tady mám jedno úplně obič pero, u kterého bych chtěl vyzkoušet jednu malinkatou drobnost. A Parker a spousta dalších značek má tyhle ty náhrady za bombičky. Můžeš si to naplnit. Rozumíš. A máš náhradu za bombičku. Já chci vyzkoušet, jestli se to vleze i do klasického pera, který spolkne nebo zkousne klasické bombičky. Ne, ne. A jo, asi by to mohlo projít. Ale Počít, a i to zavřou, jo. Wow. Dobrý, takže se tady tahle ta náhrada za bombičku dá relativně, čistě teoreticky, použít skoro kdekoliv. Jdeme do balíku, jdeme dovnitř do krabičky, protože tohle už je trošičku jiná liga. Je to taky Parker a je to trošku jiná liga než tohle pero. Psaní ingoustem mně přijde sice velmi konzervativní, velmi zastaralý, ale přijde mě hrozně zábavný. A za chvilku vám ukážu proč. Au! Tak, pero, plus velký bombičky vevnitř, plus manuál, Fú, jak s tím perem zacházet, dobrý, to mě asi úplně netrápí, prostě, hele, naplň ho a piš s ním. Tak se zachází s perem, OK. Tak, tyhle ty krabičky se mě líběj. To je prostě, když rozmaluješ hájendy, to k tomu patří. Tady to pero už je trošičku o něčem jiným. Je epoxidový a vypadá jako ta klasická čínská propiska ze základky, kdo to zná. Lub Semka si vrazím buď to jednu z bombiček, anebo si semka vrazím tohodle zástupce. A proč mě to tak hrozně baví? Co na tom vidím? Protože tady mám tyrkisový ingoust. Tady mám černý ingoust. A tady mám fialový ingoust. A ten chci vyzkoušet. Na to tady mám nachystaný ještě list papíru. Hej, prostě, wow, ty Tak, první ten pístek se šroubujeme úplně dolů. OK. Teď nacusneme trošku ingoustu. Zkusíme se u toho nezapráskat. Tak. Osušíme. Jak říkám, zkusíme se prostě minimálně zapráskat. Ingoustový pero má mnohem víc voleb, než má klasická propiska. Ať je to tloušťka, ať je to potom samozřejmě i styl psaní, tak euh, navíc je to fakt jako stylovější. Mrtě stylovější. Tak ještě si trošičku přitáhneme prázdného vzduchu. Ups. Nebo prázdného vzduchu, úplně na prázdno. Šup tam s tebou. Hoho, Hej, to pero je hrozně příjemný ale houčky. Ještě co bych já teda možná udělal, protože ono chvilku bude trvat, než to těma kapilárama steče. Tak bych si namočil přímo i špičku. K tomu krapet pomůžem. O, to vypadá dobře, tady ta barva. Huh. Nice! Je to skoro černý, ale jsme v té fialové. To je prostě pecka. Já teďkom trošku zhasnu zase, aby víc vynikla ta barva. Není to černá. Je mě se s tím perem píše. Ten hrot vůbec neskřípe po papíře. E, ten epoxid nemá tendenci mě klouzat v ruce. Na to pero není potřeba vůbec tlačit. Wow, strašně dobře se s ním píše. Toto už je pero někde kolem hodně přes 100 euro. Jo? A na něm se mně líbí, že má ten hrot tak jako příjemně schovaný. Tudma se mě vlastně takhle dostává ingous k tomu hrotu. Má ho hezky schovaný. Je to lehký, kompaktní. A je to neskutečně stylový. Ty brďo. A ty variace ingous, to mám objednaný ještě černej, červenej, hnědej a tmavě modrej. Je to hrozně příjemný napsaní, ty jo. Je to takový. Ale musím nechat, že oproti Ops, tady se šroubujeme. Tak, to je právě ono. Oproti tomuhle peru. Tady je to slyšet, že to pero jako kdyby potom papíře škrtá. Já nevím, jestli to bude. Je to slyšet. Je to slyšet. A zaznamenává to i mikrofon. Tak jako kdyby potom papíře škrtá. Ale tohle Potom tom papíře jede absolutně potichu, tyjo. Tohle potom po tom papíře jako kdyby klouže. A líbí se mě to. Tady máte emota, tady máte smajlíka, jo. Fakt se mě píše s tímhletím perem mnohem líp, než s tímhletím, který stojí třetinu. Přitom tohle je třeba možná o kousek hezčí. Wow. Strašně baví ty, ty možnosti uh, barevných ingoustů. Řekl bych, že třeba ten pelikán, tenhle, ten je ještě jemnější. Ale píše silnějc. Jo, Toto je širší hrot, toto je m hrot a toto je F-kový hrot. A ještě tady mám tohle pero, který v sobě má Ingoust. A to mi stihlo zaschnout. To má problém, to už je starý pero a strašně rádo zasychá a vysychá. Ale řekl bych, že je to takový trošičku trošičku podobný styl. Ale tohle pero je fakt neuvěřitelně příjemný i na držení, ten materiál je strašně příjemný v ruce. A wow, wow, to fakt stojí za to. He, pro, mě, pro mě jsou ingoustový pera fakt mnohem zajímavější než propisky. A než nějaký, nějaký systém než nějaký systém, prostě kupování levných propisek a levných keramických per a tak dále, tak si radši udělám radost pořádným perem. A prosil jsem Ježíška, jestli bych mohl dostat pero, speciálně od Watermanu. já vám ho ukážu. Tady tohle se mě tak šíleně líbí, ten hrot je absolutně crazy na tom peru. Neskutečně pěkný, neskutečně pěkná stylová záležitost. Cenu vynecháme. Psal jsem Ježíškovi. Ježíšek to zařídí. Tohle toto pero jen tak mezi řečí. To si děláte srandu. Jako, hej, já teďko mám trošičku záraz a jsem trošičku i možná nasranej, protože. Počkej, vratky objednávky. Já jsem za to pero zaplatil. Si až prdel. To si děláš normálně srandu. Já jsem za to pero zaplatil 87 euro. A teď aktuálně ho má Parker v akci za tuhletu cenu. 18 euro? No to pozor, je to Parker 51, sem! To jsou pera, najdeme přesně to, který mám já. To jsou pera, které stojí 3-4 tisíce korun. A je to obchod Parker, není to nějaký jako čínský fake, jo? Vyloženě mně to přijde jako deklasování té značky. A fest. Jo? 122 euro, ble, ble, ble. 18 euro. Hej, co to je za magornost? A teď aktuálně mě jako Parker ujišťuje v tom, že se mi vyplatí, anebo vůbec jako Amazon mě ujišťuje v tom, že se mi vyplatí chodit, pravidelně se koukat a čekat, až to někdo mrskne do nějaké úplně bláznivé akce. Hle, ale jako upřímně, to je jediný, co teďkom v takovéhle crazy akci. Parker 51, prostě 18 euro. Tady tam muselo někomu blbě, blbě přepnout. Tam se muselo někomu udělat hodně špatně, ty. <laughs> prostě divný. To je hrozně divný. Je to německý doručovací servis. Z Německa to pero přijde. Já nevím, ty mě to aktuálně přijde úplně posazený na škopek. Jako 18 euro mně přijde, že? 18 euro mně přijde, že se tam někdo festcekl. Teď čtu v četu. To, abych nakoupil tak 100 kusů. Já si myslím, že 10. 10 kusů. 10 tisíc zainvestovaných. Když to prodáš za, za dvojku jedno pero, zeme tomu za 80-90 euro, tak máš v rejži, ty wow, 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 <laughs> to je <olda>, ty <laughs> Nebojte se toho. Já se s váma loučím, já jsem trošku v šoku. Čau, čau, čau. <laughs>